večer, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Nevím, jestli to víte, ale my jsme tady v minulém díle vyhlásili soutěž pro diváky, protože my jsme nejenom talk show pro sebevědomí, ale taky velmi inovativní pořad, který podporuje všechny pokrokové technologie. A tak jsme se spojili se společností Airbnb, která je taky inovativní. A vyhlásili jsme pro diváky soutěž na pronájem tohoto gauče. A dneska na konci pořadu tady slavnostně vyhlásíme vítěze a taky si užijí ten pronájem. Proto tady nebudu na začátku klábosit nic jiného, abychom na to měli dost času.